Takže opět zdravím přídivce solový kytary. Jak jsem slíbil, bude následovat série, kde se budu trošku podrobnějiš zabývat složenýma akordama. Nejdřív asi bych vám něco měl říct o zvuku kytary. Když to budete trénovat nějakým zkreslovat ve overdrive nebo distortionu, jak si to nastavit, jak pracovat s kytarou. Jo, takže většinou teda, co hodně kytaristů dělá, že co to značí? Mě to ještě nějak ukrutně nebrumlí, mě to spíš nabírá ze sítě takových těch 100 Hz, který je různě modifikováno na vyšší harmonický, takže ono to potom zní takový sss, jo. Takže tohle je šum vlastně ze sítě nebo z transformátoru, když máme špatný trafu někde u boostru nebo v distortionu nebo ze silovače, jak to proniká to do toho signálu. Takže jak se říká česky, nabustrujeme tu kytaru. Takže já vám ukážu tady nejdřív, jak to mám bez té lampy. Čistě jenom tady ten distortion. Takže to tady celý nějaký nerozážu. Jo, tady ten Black 2X. Mám tam nějaký 3/4 zkreslení a 2/3 volume do toho preampu lampovýho, jo. Takhle mi jde ten distortion. Žádný velký zkreslení, ale trošku přidám zvuk. Spíš, protože je to overdrive, není to distortion, spíš má takovej, jak bych to řekl, čistý, hladký tón, jo, že to není takový klasický distorcion. Akorát nám udělá delší sustain, jo, že nám prodlouží trošku ten tón. Já si zase to dám na původní velikost té hlasitosti, to je přebuzuju. Lampáč mám tam, když tak potom jak dodám v obrázek, teď si ho zapnu. Samozřejmě, že jak jedno zkreslení pustíme do toho druhého zkreslení, tak nám naroste ten šum i ten brum. Jo. Proto já používám ty lampy, že ty lampové zesilovače si s tím umí daleko poradit s tou zemnící smyčkou, jo, protože jakmile máte někde špatnou zem, tak to brumí a ukrutně teda šumí, brumí, jo. A jakmile se dotknete strun, tak to jako trošku přestane. No, jako už já mám tady ty prsty docela tvrdý, tak opravou nasliním. To se zvýšilo hodivost, jo. Teď spoustu kytaristů se snaží na té kytaře, má tady volume, má tady tónovou clonu a funguje takhle. Já dělám, že si to nastavu. Legato, takže tam mám nějakou dvojku a to samý tady mám taky nějakou dvojku na tom volume, jo. A v tu ránu se mi ten zvuk vyčistí. Jo, dívejte.
Tak jsem si to nastavil. A zvuk mám čistý, jo, ale legáto mi půjde taky. Takže to je takový trik, asi nejenom můj, kytaristů, ale já to takhle používám, že neotvírám úplně ty korekce a volně. Ono to potom je i ten tón, když to hodně zkreslíte, takový hodně zaúhlanej, ty basy se tam tak nějak melou, jak představidlo, jo. Takový... Když je tam přidám ty basy. Jo, takový nemoc dobrý. Když to si se řídím, to bylo EMI s příklepem. Takže takhle jsem vás jenom chtěl spravit. Třeba si říkáte, že mi to zní dobře, vám to nezní. Já vám potom tam ještě dám ten preamp, který používá lampovej, a mám tady konec, ten tady jsem tam vidíte, ten jo, ten Beckhard. Jo, tak to tam potom přidám jako fotodokumentaci. Tak se pustíme do těch arpeč, nějak jsem vás chtěl spravit, jak a proč mi to takhle hraje, jak pracuju s tou kytarou. Tak já to mám nastavený, jo, takže musím mít lumy a mám připraveno. A já už jsem tak naučený, že když si zavřu volume, tak nějak vím, že na tu dvojku, tady na tu trojku maximálně, jo. Tu clonu a mám to na jo. Takže takhle mi to funguje. Takže teď se pustíme nějak, a ještě abyste líp viděli na tu kytaru, jak tam brnká, ono ty arpeč, je to hodně důležitý. Jo, jak to, ještě se asi přisvítím, jo. No to tam je hrozně důležitý, jo, takže se říká, že budeme učit přes ty tři struny. Takže tady začneme, my jsme minule si ukazovali to C. Takže my se podíváme tady nejblíže asi to Gčko, takže my začneme z toho druhého stupně, z té tercie. Jo. Jo. První poloha, my teď začínáme z tercie, druhá poloha budeme hrát z kvinty. A tady třetí poloha, jako máme to C, tady máme G, začínáme tóniky. To je tady to na prázdno. Tady to. Takže tady. Tady už máme oktávový. Tady to. Tady máme oktávu. Tady už je. Jo, takže zase taháme jenom dolů, jo. A máme příklep, brnknutí, odtrh, jo. Jo, už nebrnkáme po jedno, nepikujeme to, ani nehrajeme staccato, jako já to hrávám. Lumeně zmuté, ale tady ty tři.
Takhle, když půjdeme na to háčko, dáme otrh. No. Tady jdeme na háčko. No. My jsme mohli udělat ten otrh. Ukončíme na té terci, že no. Se přesuneme do tady toho. Pokud chceme nebo no, tady nám to nevíde, i když se dá hrát to arpeggio i takhle. Takhle hrajeme přes 4 struny. Tady je to nejme to samý, jo. Tady máme ty dva prstoklady. Jeden a pak tady ten. Ještě tady ten. Je převzatý tady z toho, kdybychom hráli my. Máme důl, jo? Tak zase jdeme na takže otrh tady. Je to samý. Je to samý. No vždycky. Takže to máme Gčko. Gdu začínáme teda v té tercie, v té druhé polohy, jo. Jsem to zahrál na dvě struny, jo? Já jsem si to posouval. Tonika, terce, quinta, tonika, zase terce, jo? Takže to máme takhle Gčko. Teď se tady podíváme, jak zahrát sedmičku. G7 bych asi radši hrál tady. Po vzoru A7 tady. Přes 3, přes 4, přes 5. Klasika takhle A7, jo. Takže ji hrajeme tady G7, jo.
tak já se jdu. Takže takhle. Jo, takhle máme G7 přes tři struny. Tak to chytáme takhle. A jak máme G7? Hrajeme G7-9, jo, dur. Jo, já vám to schválně ukazuju tady z toho věčka, že je to poměrně daleko. Máme G7-9, jo. Byly tritóny jenom, tedy patří do té sedmičky. Všechno G7, jo? Když to vemem. G7, jo? Tak to je přes 400. G7-9, jo? Takže tadyhle se procvičte tadyhle ten tvar. Jo? Takže takhle kratičce vážení, to znamená to G-čkový arpeggio přes tři struny. To je v duru, pak si ukážeme v molu, jak se hrajou. No to v podstatě takhle máme ten hrajeme z duru a tady potom budeme mít G malý, s malou terci, to má mol. Jo? Co podobně jak v té minulé lekci se vám ukazoval to Emi.
asi takhle kratičce to zatím necháme. Myslím si, že naučit se tady ty, pokud se postřelej i ten molovej, to Gčko, malou tercí, můžete to střídat s velkou malou tercí, jo. Takže tady takhle máme ten durovej. Už to snížíme na to Bčko, o půl tónu níž, tak máme molovej. Můžete si do toho přidat to Cčko, co jste se naučili. Molový. M. Jo, takže to si zatím můžete procvičit a já vám potom ukážu, jak se z těch čtyř strun nebo z pěti strun navazuje tadyhle na ty arpeggio přes ty tři struny, jo. Takže zatím, ať vám to hraje.